Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního živého vysílání, které bude o tématu, do kterého se mi původně moc nechtělo. Poslední roky a intenzivně poslední měsíce přemýšlím o tom, jak obrovské klišé a jak obrovské trápení se pro spoustu a spoustu lidí stal zákon přitažlivosti jako takový. Víte, ve chvíli, kdy poznáte tento zákon a snažíte se jim řídit, tak se ve vašem životě začnou měnit různé věci. Ale nemáte pocit, že by se vám vždycky dařilo a nemáte ani pocit, že by pokud se vám dařit začne, byl tento stav konstantní. Dneska budu o tom mluvit a pokusím se vám otevřeně říct věci, o kterých si spousta lidí z mojí sféry nebo lidí, kteří se zaobírají tím, co já napříč světem myslí, že lidé nepřijmou, že zkrátka nejsou připraveni na to, aby slyšeli celou pravdu a že nejsou připraveni na to, aby pokud už tu pravdu uslyší, dokázali uchopit. Takže já počkám, až se všichni postupně připojíte a řeknu vám ještě na úvod pár slov o mojí knížce Maják v srdci, která přichází už v září. A hned poté začneme s tímto vysíláním, které já považuji za zásadní a rozhodně bych informace, byť by se mi nelíbily, chtěla slyšet. Takže vám ještě jednou přeju krásný den a dovolte mi, abych ještě jednou uvedla svoji knížku Maják v srdci, která vychází v září, jak jsem tady avizovala, což je už za pár týdnů. Obálku jsem s vámi sdílela, jak na Instagramu jsem chtěla říct, tak ve stories Instagramu a tady na Facebooku ji s vámi budu sdílet v následujících dnech, takže doufám, že vás zaujme, že se vám bude líbit, ale hlavně, že ten obsah, který je naprosto otevřený a naprosto bezprostředně napsaný, tak jak jsem to cítila, vás osloví a že vám pomůže na té vaší osobní cestě konat zázraky. Proto tvořím to, co tvořím a proto pro vás realizuju tato živá vysílání, která, jak doufám, pro vás nejsou třeba jenom potenciálem, co se týče přínosných informací, ale hlavně doufám, že vnímáte a věřím, že vnímáte energii, kterou se do nich snažím dávat. Protože energie, jak všichni víte, je nezávislá na tom, kde kdo sedí, nebo kde kdo sedí, to naše energetické pole je přenosné. To znamená, pokud vy se dokážete nacítit na tu energii, kterou já se vám snažím předat, tak spousta věcí se pro vás v následujících hodinách, dnech či týdnech může odvíjet prospěšněji. Takže já pevně věřím, že toto funguje. Jestli chcete, napište mi do komentáře, jestli to vnímáte, jestli to cítíte. A já začínám dneska s tématem, kterým je zákon přitažlivosti, tak, jak se o něm většinou nemluví. Víte, ve chvíli, kdy člověk přijde do prvního kontaktu se zákonem přitažlivosti, tak cítí takovou tu emoci nadšení. Má zkrátka pocit, že objevil něco úžasného. Má pocit, že právě teď se jeho život začne měnit. Spousta lidí si poslechne dokument Tajemství, že jo, protože to je první dokument, který tak nějak přišel na tu mainstreamovou scénu s tímto zákonem. A nebo četli jste nějakou knihu, protože je spousta autorů, která publikuje o zákonu přitažlivosti a najednou máte takový ten pocit, kdy si říkáte, jo, to je ono, já to chápu, já to začnu dělat, já to dokážu a ono se to začne dít. A vy máte pocit, že se vám něco daří a potom máte pocit, že se vám třeba něco nepovedlo. A berete to pořád, jako že jste na té cestě, kdy se vlastně učíte s tím zákonem přitažlivosti pracovat. Pociťujete nádherné emoce, když se vám splní nějaký přání.
pociťujete takové ty naplněné touhy, pociťujete takovou tu vibrující radost, když konečně si vyčarujete v úvozovkách místo na parkování nebo kávu od cizího člověka a máte zkrátka pocit, že to máte v kapse. A ta vaše přání měníte, stupňujete, navyšujete. A čím jsou nějakým způsobem větší a čím víc na ně lpíte, tím vám to třeba jde hůř. A třeba také ne. Někomu to jde, někomu to nejde. Problémem je, že ve chvíli, kdy jste na té cestě už nějakou dobu a máte pocit, že vám to jde a přijde něco opravdu problematického, nehezkého, pro nás emočně nepřijatelného, tak si jakoby zaseknete na té cestě a ptáte se, co to je. Já už jsem mluvila o takzvaném dojezdu, ale ten funguje jenom v určitých věcech a po určitou dobu. Ale když už jste na té cestě mnohem déle, tak už nemáte pocit, že byste měli sklízet něco, co jste v době minulé vytvořili nevědomně. Už máte pocit, že byste si zkrátka zasloužili sklízet jenom samé hezké věci, které ve vás vzbuzují radost a nadšení a nechápete, co se to děje. Protože najednou z ničeho nic do vašeho života přichází něco, co jste nechtěli, co jste rozhodně vědomě nevytvářeli. Může to být cokoliv, může to být komplikovaný rozchod, může to být ztráta, může to být nemoc, úmrtí v rodině, může to být zkrátka něco, co vám přijde šílený a vy víte, jste přesvědčeni o tom, že nic takového jste poslední měsíce nevytvářeli. A říkáte si, chyba musí být někde ve mně, to přece není možný, ten zákon funguje, o tom jsem se přesvědčil nebo přesvědčila, ale teď mi do života přichází něco, co já tam vůbec nezval nebo nezvala, tak pro Boha, proč se to děje? Protože pokud s tím zákonem už umím pracovat a pokud jsem v předchozích měsících a týdnech viděl nebo viděla, že to funguje, co to sakra je, co je se mnou špatně? A pak dostávám maily a ty začínají vesměs všichni stejně. Baru, co se to děje? Proč to je? Já se opravdu snažím, já opravdu po té cestě aktivně jdu, já opravdu vědomě tvořím, zvažuju, co si přeju a naciťuju ty pocity a snažím se vizualizovat a snažím se meditovat a snažím se nedávat pozornost problémům a teď se mi stalo tohle a většinou je tam něco jako rozchod, rozvod, ztráta blízkého, nemoc, problém v práci, vyhazov z práce a tak dále a tak dále. Zkrátka něco, co vás emočně takzvaně sejme a vy se jakoby zastavíte a řeknete si, pro Boha, proč se mi to děje? Tak se mnou je něco špatně. Já s tím neumím pracovat, protože to není možný, aby po těch všech hodinách a vydané energii, kterou jsem tomu vědomému vytváření dala, se dělo tohle. A v tomto bodě vám většina lidí řekne, že musíte déle cvičit, déle trénovat, že to je vlastně úplně to samé, jako když se učíte chodit nebo lyžovat nebo jezdit na kole. A to je ta první verze. To je ta snadná verze, kterou ukonejšíte masy a masy a masy lidí. Ukonejšíte ty jejich otázky, proč se mi to děje. Umlčíte je a oni místo, aby vědomě vytvářeli dál a tomuto plně uvěřili, se spíše uzavřou do sebe a začnou se obviňovat. Začnou přemýšlet o tom, že pokud dostali tuto odpověď, tak je vina na jejich přijímači. Začnou přemýšlet o tom, že pokud teda mají víc trénovat, tak netrénují dostatečně. Že pokud mají být vytrvalí a vydržet déle, to zkoušet a zkoušet a zkoušet pořád dokola, tak asi nebyli dostatečně vytrvalí, tak jsou asi netrpěliví. Začnou přemýšlet o tom, jak a kde najít sami v sobě chybu, nebo sami na sobě chybu, začnou se kritizovat, začnou se podceňovat, začnou pochybovat o tom, že jsou božstvím ve fyzickém těle a začnou si opět myslet, že jsou jenom nějakým človíčkem, který nezmůže s okolnostmi, které se hrnou do toho jeho života vůbec nic. A to mi začíná poslední dobou dělat problém.
začíná mi dělat problém, aby lidé nevěděli, jak si to stojí v celku, jak to zkrátka je, jak to funguje jako celek a jak oni se musí naučit přijmout, že to bude mnohem obtížnější, než si vůbec mysleli. Víte, my když přicházíme na tento svět, my když přicházíme sem do této pozemské reality, tak si vybíráme tu zkušenost. Vybereme si rodiče, které chceme. A i když se vám to může teď zdát naprosto absurdní, že by si někdo vybral rodiče, které třeba, kteří dítě nechtějí, kteří dítě týrají, kteří se k dítěti chovají ošklivě, kteří mu nedávají pocity, kteří se o něj nestarají, kteří ho dejí k adopci, tak z té pozice, kdy nejsme v pozemské realitě a jsme jako duše někde v tom ráji a přemýšlíme o tom, jakou další zkušenost potřebujeme k naší expanzi, se děje to, že my si opravdu primárně vybereme. Vytáhneme si z té kartotéky, z toho skladu jednu zkušenost, která nám přijde dostatečně těžká na to, abychom se něco naučili a zároveň dostatečně snadná na to, abychom ji zvládli z té pozice, ve které si právě stojíme. Z té pozice té naší vibrace, té výše toho našeho vědomí. Přijdeme sem, prožíváme tuto zkušenost a začneme žít nějaký život. A v tom životě se začnou odvíjet různé věci. Z některých máme dobrý pocit, z některých máme špatný pocit, prožíváme si svoje traumata, zklamání, smutky a procházíme skrze nějaké emoce, pocity, při nich sbíráme a sbíráme a sbíráme další a další zkušenosti tím naším pozemským životem. Jo? A teď jsme v nějaké fázi, v nějakém bodě, kdy třeba ta situace už je pro nás nesnesitelná. Už toho máme všeho dost, všechno na nás padá, nic nás nebaví, nemáme partnera, nemáme práci, nemáme peníze, máme dluhy, máme podlomené zdraví, cítíme se špatně, je toho prostě moc. A najednou v tomto chaosu a zmatku vyšleme impuls, většinou ještě nevědomý impuls, že se chceme dozvědět o něčem, co nám pomůže. Co nám pomůže zlepšit tu naší situaci a hlavně, co nám pomůže k tomu, abychom se mohli cítit v našem životě líp a abychom byli šťastní. A někdy v tomto bodě přijdeme do styku se zákonem přitažlivosti. Bývá to v bodě, kdy se cítíme buď v nějaké oblasti nebo ve všech oblastech špatně. A nasáváme toto učení jako houby a přejeme si to všechno změnit a zlepšit. Ostatně proto to do našeho života přišlo, abychom něco změnili, abychom se někam posunuli, abychom něco zlepšili. A tak proto děláme maximum a studujeme a snažíme se a praktikujeme a pořád dokola a pořád dokola. A teď uběhne ta cesta, o které jsem mluvila, pár měsíců, týdnů, někdo půl roku, někdo roky. A najednou bum, prásk, přijde něco hroznýho. A my tam stojíme a říkáme si, jak je možný, že když já dělám všechno to, co říkali a snažím se o to každý den, přišlo teď něco, co je ještě horší, než jsem prožívala. Nebo něco, co mě tak zaskočilo, že už to nemůžu zvládnout. A přesně v tomto bodě bych vám chtěla říct, můžete udělat dvě věci. Je to velmi, velmi důležitá křižovatka, kdy buď vám dojde, že je to trošku jinak a vy teprve začínáte a posunete to. Bude to expandovat dopředu. A nebo uvěříte něčemu jinému a zůstanete stát na místě. A budete se obviňovat a trýznit a říkat si, že vy zrovna nejste dostateční k tomu, abyste to zvládli, aby se vám to dařilo, abyste dokázali všechno, co chcete. A to je obrovský omyl, to je obrovský nesmysl. Ten bod toho uvědomění, kdy přijde ve vašem životě nějaká rána, jak my to lidsky nazýváme, je ten bod, kdy je třeba se opět zcela připojit ke svému vnitřnímu vyššímu já, ke svému vnitřnímu hlasu, k tomu vyššímu já, které si vybralo tu zkušenost, kterou jste sem šli žít.
pokud pochopíte, že z té perspektivy svého vyššího já, neboli vnitřního hlasu, který řídil váš život ještě než jste se ocitli v tomto těle, jste si vybrali i tuto zkušenost, tuto jednolitou dílčí zkušenost, která právě teď přišla, ještě než jste sem přišli, ještě než jste vůbec přišli na to, že můžete vědomě se zákonem přitažlivosti vytvářet zázraky, tak máte vyhráno. Protože pokud toto pochopíte, pokud tomu to uvěříte, tak přestanete klást odpor. Přestanete se té věci bránit, ať je sebebolestnější, a prostě ji přijmete. A přijmete ji s tím, že je to věc, díky které nabídete zkušenost, která vaše vyšší vědomí, které tady bude i poté, až vaše fyzické tělo v této rovině odejde, donutí, anebo spíš mu umožní expandovat mnohem rychleji. Je to zkušenost, která v pozemskému já, protože jste duální, protože jste tady v pozemském těle a říkáte si já, a přitom jste vibrace, jste něco vyššího a to taky říkáte já. Jo? V tom pozemském těle to odmítáte, říkáte si ne, já nechci rozchod, ne, já nechci tuto nemoc. Ne, já nechci přijít o tu práci, to je šílený, to nevydržím. Ne, já nechci přijít o ty peníze, o to dědictví, o ty úspory, to je jedno. Ne, já nechci o toto přijít, to prostě nezvládnu. A jakmile tak to uvažujete, jakmile tomuto kladete odpor, tak kladete odpor sami sobě. Kladete odpor tomu vašemu vyššímu já, které tady si vybralo zkušenost ještě než jste sem přišli. A když se to začne dít, tak nejen, že popíráte vaši niternou sílu, která ví o tom, že vy to zvládnete, protože jinak byste si to nevybrali, ale zároveň začnete sami proti sobě bojovat. Začnete tlačit na svoje vnitřní já, začnete říkat, tohle jsem si nevybrala, tohle jsem vědomě nevytvořila, tohle nechci. Čím víc to říkáte, tím větší kladete odpor, tím větší tlak kladete proti svému vyššímu já, které ale tuto zkušenost chce a bude ji tak dlouho udržovat ve vašem životě, dokud vám nedojde, co vám tato věc a může se zdát sebebolestnější měla přinést. Je to určitá forma obrovského sebeuvědomění, když si připustíte, že vy jste na cestě dostatečně dlouho na to, aby vaše vyšší já mohlo chtít uspokojit svůj záměr, který mělo s vaším životem ještě než jste sem se stoupili. Pokud se přestanete obviňovat, pokud se přestanete trýznit tou myšlenkou, jak se to mohlo stát, pro Boha, já jsem nedostatečná, pokud to jenom přijmete, pokud to přijmete a řeknete, dobře, já to přijímám, přestávám proti tomu bojovat, přestávám proti tomu tlačit a řeknete tu emoci, jo, jsem naštvaná, nelíbí se mi to, mrzí mě to, jsem zklamaná, jsem bolestí bez sebe, jo, mám trochu strach, přijměte to a řekněte si to, jděte k zrcadlu a řekněte, přijímám tuto věc tak, jak teď stojí, přestávám proti ní bojovat, já ji přijímám jako něco, co má umožnit mojí části, kterou nejsem zatím schopná úplně vnímat nebo vidět, expandovat. Pokud toto dokážete, tak se začnou dít kouzelné věci. Možná pár dní vám to bude dělat problém, to přijetí, protože to bývají bolestné věci. Věci, které vás trýzní a hlavně věci, z kterých děláte utrpení, protože pořád a denně o nich přemýšlíte a nechápete, proč se to děje. Začněte se na ně dívat jinak. Jděte k zrcadlu každý jeden den a řekněte jenom, přijímám tuto věc, která se mi stala. Ta věc se mi nelíbí, jo, jsem naštvaná, mrzí mě to, bolí mě to, jsem zklamaná, jsem překvapená, cítím se nejistě. Řekněte to tak, jak to je, ale přijímám to tak, jak to je, protože ti věřím. Věřím sama sobě, věřím své druhé části, která moc dobře ví, proč tuto zkušenost do mého života vybrala. Ve chvíli, kdy toto uděláte, snížíte odpor.
Pokud to budete pár dní opakovat, snížíte váš odpor na naprostou nulu. Ve chvíli, kdy se to stane, tak ve vašem mozku se nebudou dál kultivovat myšlenky, které vám mluví o tom, jak to neumíte, jak jste to nepochopili, jak jste nedostateční, jak se vám to nepovedlo, jak na to nemáte, ale začnou se tam kultivovat myšlenky, které vám budou pomáhat k tomu, abyste svoji situaci začali prospěšně řešit. Začnou vám chodit jiné myšlenky, inspirující myšlenky, ne myšlenky boje, myšlenky potlačení, myšlenky popírání. Ne. Přijdou vám myšlenky, jak tu situaci udělat pro vás nesitelnou a jak s ní nakládat, aby ta další, která přijde po ní a ta po ní a pak po ní, byla mnohem pro vás přijatelnější, snesitelnější, abyste byli šťastnější. Když dokážete vaší vibraci z naprostého zoufalství a nedůvěry sama sebe posunout do vibrace nadšení, anebo alespoň prachobyčejného přijetí a vzdání se boje, tak ve vašem životě se začnou dít věci. Jo? Někoho potkáte, někdo vám zavolá, někdo vám něco řekne, narazíte na nějaký dokument, na nějakou knihu, něco se ve vás posune. Čím vyšší bude vaše vibrace, čím vyšší takové to nadšení z té změny a z toho, že to zvládnete, budete cítit, tím jde vaše síla nahoru, tím jde vaše vibrace nahoru a vaše energetické pole se posune do naprosto jiné roviny, z které může opět přitahovat naprosto jiné zkušenosti. Ty, které chcete, ty, které vědomě tvoříte a ty, na které jste byli připraveni. Víte, je spousta věcí, které se týkají zákonu přitažlivosti a které se týkají našich pocitů, o kterých mnoho lidí nechce mluvit. Nechtějí o nich mluvit, protože samozřejmě není úplně příjemné je poslouchat. Nikdo nechce slyšet, že pokud má tady třeba úmrtí někoho blízkého, nebo nemoc někoho blízkého, nebo ztrátu práce, naprostý finanční krach, dluhy, exekuce, nikdo nechce slyšet, že jeho vyšší já z určité formy vědomí chtělo to tu zkušenost, aby mohlo expandovat v dalším a v dalším a v dalším životě. Ba i v tomto, pokud to v tomto životě stihnete dobře uchopit a udělat s tím, co jsem vám teď řekla. Přijmout to, neklást odpor, přiznat emoce, které cítíte a začít poslouchat. Ty jednotlivé indicie, díky nimž budete posouváni k setkáním, k lidem a k věcem, díky nimž se začnete cítit lépe. Teprve z tohoto bodu můžete znova přitahovat to, co chcete. Pokud pochopíte tento princip, pokud ho neodsoudíte, pokud tomu dáte šanci, tak můžete z každého vašeho v uvozovkách karambolu udělat obrovskou expanzi. Čím kratší dobu budete potřebovat na to, abyste to přijali, čím kratší dobu budete potřebovat na to, abyste přiznali vaše emoce, abyste se za ně nestyděli, abyste se nelinčovali, abyste pochopili, že to je součást té vaší cesty, tím rychleji se začne dít to, na co čekáte. To je v kostce to, co jsem vám chtěla dneska říct. Je toho mnoho a mnoho, co mám na srdci. Spoustu jsem toho napsala do knížky Maják srdci a snažím se být k vám naprosto otevřená. Protože je mnoho a mnoho videí, která jsou líbivá. Mnoho a mnoho videí, která vlastně říkají, že pokud byste tomu porozuměli, anebo pokud byste dělali X a Y, tak by se vám dařilo pořád. Ale proč všichni říkají A a někdo už vám neříká to B? Proč všichni mají pocit, že pokud zdárně užívají zákon přitažlivosti, tak do jejich života nemůže přijít nic, co se jejich pozemskému já vůbec nelíbí? To je nesmysl. Ono to přijít může, protože vaše vyšší já chce, abyste expandovali. Naopak, čím jste vibračně výš, tím víc toho může z toho arzenálu, toho skladu jako vytahovat a takhle to přes vás házet. Představte si cestu, poté jdete a před vás občas takhle něco to vaše vyšší já, které vám víc a víc věří, pohodí. A je na vás, jak se k tomu postavíte.
buď z toho uděláte raketu a budete expandovat mnohem rychleji, proto je to přijmete, přiznáte, že vás to zlobí, nebudete se podceňovat a půjdete dál za tím, co vás dělá šťastnějšími. A nebo to nepřijmete, budete vzteklí, frustrovaní, smutní, zklamaní, budete se tím zaobírat a budete skrze vaše negativní myšlenky vytvářet neprospěšné pocity a skrze ně budete neprospěšně konat, tudíž skejsnete na místě, kde se budete cítit hrozně. No, já doufám, že to ode mě přijmete. Já doufám, že tady v Detoxikuj život jste připraveni na to slyšet víc a víc pravdy. Já doufám, že to chcete. A já doufám, že to vyzkoušíte praktikovat, ať se právě teď ve vašem životě děje cokoliv. Napište mi do komentáře, jestli... Nebo napište mi, jaký z toho máte pocit, jestli do toho půjdete se mnou. Napište mi, jestli to chápete, jestli jsem to srozumitelně vysvětlila. A nezapomeňte mi napsat, jestli se těšíte na příští vysílání, protože to bude už v úterý. Budu se na vás těšit opět ve 16:00 a těším se na vaše reakce, ať už jsou jakékoliv, protože každý jeden z nás má právo napsat, co on cítí. A každý jeden z nás má právo ty jeho věty a slova buď vztáhnout na sebe a přijmout je, anebo mu je nechat. Pokud prospěšní nejsou a nevedou k žádné inspiraci ani k posunu. To mějte na mysli a mějte krásný den.